Vandalové v našem městě neustále ničí veřejný majetek. Tentokrát se jim pod ruce dostal i plastový kontejner. S vandalismem se Kralupy nad Vltavou potýkají téměř dnes a denně. Velmi vážný problém ale nastává ve chvíli, kdy nezodpovědnost a bezohlednost vandalů může ohrozit bezpečnost obyvatel. K takové situaci mohlo dojít ke konci února na sídlišti v Zátiší, kde někdo úmyslně zapálil plný kontejner odpadků. Zasahovat tedy museli hasiči. Kontejner byl majetkem technických služeb, kterým tak vznikla nemalá finanční škoda. Je to nákup kontejneru a když to vezmeme včetně úklidu, tak si myslím, že to bude téměř 10 tisíc. Případů řádění vandalů je stále dost. Zarazit jejich jednání asi půjde stěžka. Bojovat proti nim mohou obyvatelé tím, že pokud je to alespoň trochu možné, udají vandaly v době jejich nepřípustného chování městské policii.